to pak vypnu, pak si to tam pustí šparu. Jestli noží, tak je v kuchyni už, Dany, já jsem to uklidil. Ale kdo tady vlastně bude? Těcha tam jeho otce. Marke, nepřijde do těch sloupů. Hele, 243. Tady jsme se snažili postavit pestrou, je to na 40 stagí postavené, po jedné. Tam dají kartu, já pak zajdu ještě pro flašku. To je borec, vole. To je jiná liga. Jo, to je. Já taky večer. Jo. Jsem našel takovýho nejmaličkýho šnechu. Co, ty bys to měl, co to bylo za to? Ten pohled je lukáš. Musíš znát, ne? Počkej, tohle nefoď. Jsou hodně malinké. No, se to stvrdá. Jo! Ten větej, volej, jsem neměl. Dobré ráno, jak se cítí šampion? Po včerejším vítězství. Čím? Po tom střebu? No? No? No keci. No? Ty vole, kde jsou ty dámy, vole? Jakože hodně tam silně zatlakává se. Je to rychlejší. Tak já vás tu. Já opět vás přivítám na druhém dnu našeho závodu. Kurňa, dobře, dobře, tyvo. Nech si vás to nějak. Dej to, já si říkám, dej to. Vážení, takže začneme s vyhlašováním. Kategorii veterán nám tentokrát vyhrál Olda Šidliček. Okay. A na prvním místě Igor Pacík. V kategorii žen suverénně to vyhrála Eliška Krmelová. Vyhrál to s počtem 138 bodů David Kobilecký. Tak,
na prvním místě Martin Krupka, počtem 147 bodů. A abyste věděli, suverénně nejvíc bodů nastřílel Vladimír Kvapil, který se zdál prvního místa. Měl 148 bodů. Ty nás nechytne, já tě ho chytím za prdě. Ještě další jedno vyhlašování. Yeah. Yeah. Včera byla jedna malá soutěž od nejlepšího přesného střelce. Tak se mají počtý bodu 183, ten minus 17. Vyhlas je Dajda. Není mi zásit to. Media! Tyro, pořádku, můžeme vyrazit. Martine, kontrola všechny nápady. Jo, ještě, jestli to troubí a stíhá. Ahoj, topky holky.